prosím, pane Vetchý, prosím vás, teda. Jste jsme prozradila, ty. Taková oštura, co se o mě bude myslet teď? Že máš vydržet, tak. Že ti dají lva in memoriam. Já stále jsem bez blblej, ale tu růžovou hlavu. To, a není to málo, ne? Ne, pardon. Musíš přidat. Myslím, že máš přidat. Jsi umřel jenom s jedním lvem a to by bylo blbý. A dobře, jsi pane Matej, dobře, tady Ondra Vetchý. On to zavěsil, ty jsi fakt prdlát, že to bylo zlý, co jsi řekla. To je výborná. To už umíme perfektně, vidíte. No,